Ahoj, zveme vás na benefiční akci Neděle pro Ukrajinu. Pro děti je připravena vodnická pohádka v podání divadla v Batohu. Pro dobrou náladu vám zahraje folkové trio Sešlisa. Nahé divadlo vás nechá nahlédnout do tří detektivních příběhů od Karla Čapka. A na závěr si můžete užít koncert Adama Fusky a jeho přátel. Přijďte podpořit dobrou věc. V neděli 3. dubna od 15. hodin v Brilovce.